CS. Kamoško, sorry za špatný zvuk z mikrofonu, když křičím. Matem je hvězdička a neumí nastavit mikrofon. Hehe, čest pěst děla. On the prank! Myslím, že to trošku laglo. No to si ču... Tohle video budu dost pravděpodobně stát, aby jsem si někde najít kalhoty. A já... Dítra, možná rád, dneska jsme tady opět ze hry Minecraft. Get the fuck out of my room, I'm playing Minecraft! Ještě prosím tě to nevypínej, okej? Hele, to, že minulý video Minecraftový mělo view, to není důvod, proč tohle to natáčím, dobře? Ale i tak dej like, protože každý like pomůže to dostat více lidem a minulý video mělo hezkou sledovanost. Pokud chceš, aby vycházel zase Minecraft někdy občas, jo, nebudu to zase natáčet tak často, okej? Zase tak moc kostičkovaný nejsme. Tak určitě zanechej dole like, protože mě to zaprvé namotivuje, aby jsem natáčel další Minecraftový video, co druhé se to dostane dál. Pádem získáme zase zpátky Minecraftovou komunitu. To zní dobře, ne? Jo. Kdyby, jak asi víte, tak v minulém Minecraftovém videu jsme byli na tomhletom Minecraftovém saveu, což je vlastně můj úplně první Minecraftový save, kde jsem začínal, kde jsem si prostě tvořil takové svoje Minecraftové stavbičky první. Tady jsem na balkon. A já jsem vám tam řekl, že pokud se vám jakože bude chtít, hej, tak můžete si ten svět stáhnout a můžete ho zničit. No ale to není sranda prostě, když to ničí někdo jiný. Musím si to zničit sám. Takže dneska jsem si stáhl mod, který přidává 56 nových TNTček a zničíme ten svět. Krve, jak ty si asi mohli všimnout, mám na sobě svůj merch, novej mikiny. Takhle mají ještě na rukávech takové super MK. Jo? Ne. Pokud bys chtěl takovouhle mikinu, tak určitě čekuj Realty v neděli 12.5. v 11.00. Opravdě nevím, kde tady video vychází, to pravděpodobně ve středu. Každopádně v neděli 12.5. oficiálně vyjdou tyhle ty mikiny v prodej. Momentálně mám na sobě verzi vínovou, která bude limitovaná. Tehle bude jenom omezených pár kusů, takže pokud chcete limitovanou edici, tohle to je super možnost. A poté je zde ještě možnost černá s bílou kapucou. Akorát prostě má bílou kapucu. A ta se bude prodávat tak nějak jakože norma. To je jaká tma tady je ty. Nicméně, tenhle ten mod nám přidává, když se zadáme TNT. Máme tady spoustu nových TNTček a dneska si je všechny zkoušíme, protože jdeme zničit můj Minecraftový svět. Oh man, kurva. Takže máme tady úplně normální TNTčko, který tady normálně vyzkoušíme někde na nějaký budově. Já! Dobrý, úplně normální TNTčko, zničilo to asi tak 10 bloků, úplně k hovnu, úplně. Dobré, máme tady large TNT, což je asi nějaký jakože... prostě velký TNT, prostě nějaký větší TNTčko. Dobré, dáme to asi tady na ten barák, ať ho pořádně zničíme. Je to nějaký zelený TNTčko, trošičku... No, to už mi zničilo pomalu celý barák, kousek skleníku to zničilo, ale ne. Large TNTčko je trošičku větší, asi tak... čtyřnásobný, možná pěti. Dobře, máme tady masiv TNT, to už bude trošičku větší, takže použijeme nějakou větší budovu, třeba tady kino, no jasný, to je taková krása. Fialové TNTčko. No, tady žádný kino nebylo. Kamo, to fakt úplně zmizelo. Kamo, tady regulárně tady už prostě žádný jako není prostě. Udělá to prostě takovouhle díru, prostě jak když jsem spadl asteroid. Ta budova zmizela, to tady už prostě není. Doom TNT, the gold plated plutonium alloy coated 8 volume nuclear donkey edition. Well, jediný čemu jsem rozuměl byl donkey edition, což je osel, ale tohle to TNTčko, jelikož je černý a je tam napsáno lo... Teďka jsem nemyslel nic rasický, okej? Okay? By mělo být extrémně silný a já to použiju asi tehle na ten hrad, I guess? Dobře, a zkusíme to, jak moc velkou díru to udělá. Já myslím, že se odpající si, jak se posunu. Mám takový pocit, že něco to udělalo, protože obrazy tady jsou trošičku spadlý. Mám to laglý. Proč si myslím, že to bude nějaká extrémně velká díra? Já už jsem myslel, že tady generuje ta díra. To je to docela ještě malinká dírička. Co může udělat takový osel? Well, já teďka jako popravdě nevím, jestli jakože se jenom nic neděje, anebo. Well, já si myslím, že tady ty TNTčka tři si necháme až úplně nakonec, protože. No, řekl něco bouchlo. Kámo, to bude něco strašně velkýho. Ale ne. Právě mi neodpovídá Minecraft. Došlo k neočekávanému problému. Hra se zhroutila. Já si chci podívat, co za spouš udalo to TNTčko. Ono stále nevybuchlo. Mě zajímá ta díra potom. Já mám pocit, že to zničilo úplně celý svět. Už se to načítá pomalu. Vidím dole bedro. Dobře, well, řekneme, že teďka už se jako nehnu a že tohle to je takový slabší TNTčko. No, já nevím, dal bych mu tak 5 bodů z 10, no, jakože moc to neodvalilo, no. Jak... Tady od těch TNTček se budeme držet dál, protože jo, Black Hole to zní velmi skvěle. Dobře, tak budeme doufat, že další TNTčka nám nespůsobí takovou bolest. Antidimensional singularity TNT. Dobře, takže to bude nějaká, třeba něco tady třeba s endem, nevím, něco,
Ten sound effect! Ne, neříkej mi, že ono to zničí celý svět. Jdeme rychle odpalovat, rychle, než to zničí celý svět. Právě to zničilo už 0,5% světa. Dobře, rychle, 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 musíme zkoušet další. Dobře, takže máme tady, co to je? Cluster TNT, dobře, takže to bude... Nebude? Co já jsem to zase provedl? Prostě 1% celého světa už se zničilo. Opravdu jako nemůžu zase nic jiného dělat. Prostě proč jsou tady ty TNTčka takový srdce? Můžu tady sice položit miliardu TNTček, ale oni nic nedělají. OMG, hozí mi dům, ne, i tak je. Dobré, jdu si vytvořit další kopii světa. Zdá se mi, že poslední dobou nedělám nic jiného. Myslím si, že po každém TNTčku budu muset vytvářet nový svět. Hra se neočekávaně zřítila. Nekece. Dobré, hej kámo, musíme si dávat pozor na TNTčka, který mají něco společného s dimenzema, velkýma výbuchama a pro... Já neříkám, že ty TNTčka nejsou dobrý, jo, ale cluster TNT, dobře, dáme to tady k tomu. To by teoreticky myslím, že mělo střílet ty TNTčka, že to jako by vystřílí party. Well, řekl bych, že tohleto TNTčko je velmi a začínám se trošičku bát z toho superklasteru. Kolik toho zničilo klasický TNTčko? Joj, odpalíme tady ty villagerský smrdy. Dobré, hodíme to tady a Olegu a jde se krásně, uživěte za villageři. Jak tam vyzdej ty bloky? Well, je! Yeah! Tipy, ne, počkej. Ahoj lidi, tady, vítejte u dalšího videa. Kam jedeš? To TNTčko jakoby nenadělo tak velkou pohromu, jak moc jsem čekal. Je tady teda... Taková menší díra. Vidíte, ta už teda tady není. Prděl, jsem se netrefil. Hack TNT, co může dělat hack TNT? Něco může hackovat, nebo... Proměňujeme to v netherrack. Tady to TNTčko proměňuje všechno v čirém okolí na netherrack. Fire TNT. Dobře, že to asi nepoznám žádný rozdíl, to prostě teoreticky by se toto mělo, jenom všechno mělo zapálit. A zabil to gasta. A všechno to tady podpadá. Ne, hoří mi les! Hoří Snow TNT. Kamo, víš, co mě také regulárně zajímalo, co Snow TNT udělá s ohněm, ok? Jo, Snow TNT. Co si myslím, že to možná změní na sníh. A překvapivě jsem se nemýlil. Co taky jiný očekávat od Snow TNT, že? Ocean TNT. Zkusíme zaplavit tady nějakou část mého městečka, ok? Tady je ten, tady je parník, teda ne parník, chtěl jsem říct maják. Udláme to tady. Oceán novej vytvoříme. Jdeme o to dál, protože jinak se zase lakneme dovnitř, jako se nám to vždycky stalo. To jsem jako teda zklamaný třeba. Teď je to úplně k ničemu, podívej se na to, teď to dělá prostě vodu. Jo, teda jakože co jiný očekávat od Ocean TNT, ale já jsem čekal něco pořádného, nějaký zatopení, a ne, že to udá takhle malinký jezírko do Sponge TNT. Podle mě to vysaje tu vodu. Jak překvapivé. Čemu takhle TNTčka se krása? Lava Ocean TNT. Lavovej oceán, udláme so lavovej si, a kamo to bude zase nějaký prd malinký, že jo. No, ale vypadá to docela cool, kámo, taková sopka. Kámo, na konci odpalíme vše TNTčka najednou, to bude mega hot. Diamond TNT. Takže to by mi mělo dost pravděpodobně asi dát diamanty, bude to asi něco s diamantama, jsou na tom taky krásný dolary ušit. Chci money, že jsou best, miluju money. Oh! Já jsem si myslel, kámo, že prostě, že mi to jenom hodí diamanty a on to udol. Já třeba vůbec jako netuším, co bylo tady. To si děláš, to je mega skvělý TNT. House TNT by nám mělo postavit domeček, předpokládám. A překvapivě, opravdu nám to postavilo domeček a nevím, proč se to tady v té lokalitě tak strašně seká. To asi, protože tady je hodně itemů na zemi. Dalo nám to tady asi nějaký základní, protože ty kurva dveře, aby čekal třeba nějaký krumpáč, ok, ale dalo nám to dveře. Dobře, bunker TNT, tak to počkej, tak to musíme dát do země. Já bych čekal, že bunker je spíš pod zemí. To je úplně stejný domeček, jenom je z obsidian. Mob TNT. Dobře, že to by mělo zničit všechny moby. Dobře, dáme to tady k obcím a třeba jestli jakože je to dá pryč. Nevím, co to s nimi udla. Hello there. Proč? Počkej, takže chceš mi říct, že když odpalím tohleto všechno, z toho vylezou ze všech snoumení jenom. No co je náhodný mo? Co děláš? Dobře, ten squid je tady asi jako... Here's the motherfucking mob swarm TNT. Je tam creeper a je tam zombík. Co by to mohlo, jako že to byla dva? Kámo, jedno potom villagerovi jako dík, ježišku, yeah. Atomic Mob Swarm T. Proč si myslím, že to bude něco s atomovkou? Ty pič, aha. Ten první TNTčko spanlo 523 mobů a tohle to jenom 564, akorát teda jako asi víc OP, no, ale dává se Anti-Mob TNT. Mělo by to dát všechny moby pri... No, trošku krutou cestou, já jsem čekal, že třeba jako jenom prostě zmizijou, chápeš, že prostě tam budou sát a z ničeho nic prostě zmize, něco jako... Arrow TNT. Asi bude něco se šípama, dost pravděpodobně. Ty, jasně něco. To bylo překvapení. Musíme odpalit dvě TNTčka najednou. A zkusíme tady dát Mob Swarm TNT a Arrow TNT najednou.
to bylo docela málo. Reálně bych nečekal, že mě bude bavit ničit něco, co jsem tady roky budoval. 3 TNT. To by mohlo dělat 3 TNT. Předpokládám, že to udělá strom. Wow. Dobře, Forest TNT. Kamo, co se stane, když to dám taky do výšky? Myslíš, že se udělá jakože Forest jakože ve vzduchu, nebo? Udal se tady všude okolo, takže konec. Takže dobře, já jsem si udělal ze svých domů, jsem si udělal džungli. Kamo, to je pan to je ten mega hezký TNTčko, nebo jakože to udělá hezký stromy prostě. Že nejsou kriplo stromy, ale jsou hezký. To je pán nahoru docela dobře. Teda jestli to ale zničilo moje domečky, tak to budu smutné. Tiny Island, malinký ostrůvek to asi udělá nějaký ve vzduchu, i jako nějaký skyblock malinký to udělá. Jo, přesně tak. A máme tady dokonce i diamant. Island TNT, to bude velký ostrov. On se spojí se s tím starým, že jo? Kde? Spadla mi hra. Ale tohle to vypadá mega dobře. Ne, počkej, nevypadá to dobře. Ono to zvedlo moje budovy do. Proč je to okopírovalo? Nostalgia TNT. Co by mohla kamo? Nostalgie je to, když vzpomínáš něco starý. Kamo, to něco bude vypadá moc hezky. Tak to když fakt ne. Nevím. Everything TNT. O, neko, ne kámo, počkej, ne, jestli to bude úplně všechny TNT v jednom. Jak jsem objevil ty bobové, to je takový jako, na jednu stranu roztomilý, na tu druhou stranu se mi to moc nelíbí, protože... A jo, dobře, to tady prostě spavnulo úplně všechno. Jakože, nebudu říkat, že to není hezký. Pomocí tohle by se mohli stavit krásný mapy. Takhle vypadá můj Minecraftový svět. LGBT, něco s gay komunitou, není problém, odpalíme to. Kamo, jestli tam budou třeba dva vildři, prostě kluci, víš co vedle sebe, tak... ta tráva třeba? O, trans, ne, ne, to je skvělý, to je totálně dokonalý TNTčko, všechno je tady barevný duho, Trump TNT, ne, že to nemá nic společného s Donaldem Trumpem, já si to tak nějak nespomínám teďka, co je Trump popravdě, myslím, že Trump je něco jako krov, nebo něco takové, ne, nemělo to společného nic s Trumpem, jenom se tady postavili dvě velké zdi, teda dvě, no, velký kalkulátor, dobře, čtyři byly, Kim Jong TNT, předpokládám, že tady bude nějaký obrovský, ježiš, ten Kim Jong, ta, Lagrasa, ježiš, až mě dusím, pomoct. Já tomu tak nějak nerozumím. Dobře, krepy TNT, na hovno TNTčko. Pojď na hovno TNTčko. Jo, hodí nám to se, že to nejsou block of pu. It is Christmas, jsou Vánoce, nevím jestli jsou Vánoce, tady vánoční stromeček a otazníček. Do... Jak jsem to mohl myslnout. Nějakou vánoční hudbu. No, já víš, co by mě zajímalo, kdyby byly Vánoce, jestli by tam bylo jako Vánoce, že jsou fakt jako Vánoce pro... To nemá smysl. Když by byly Vánoce, jestli by tady bylo yes, yes, yes. Oh, to je skvělý. To je za blok zase. No, počkej, je tady blok yes? Je tady blok yes! Jak se usmíval kulišťák, je. Tady je takový, takový placatý a tady je takový hezký. To mi přijde trošku diskriminace. Dobře, real crappy TNT. Dobře, dáme to do těch no, protože to no se mi tady nelíbí. Dobře, hodíme to tady. A udalo to tady spoustu, hove! Když ten svět je fakt jako nádher. Cheesy TNT. Sírový TNT. Změnilo se nám tady všechno na sýr, block of cheese, který vypadá spíš jako sponge, ale mě by zajímalo, co je tohle. Jako já jsem tady převokl v ruce, já jsem to piece of poop, já mám v ruce hovno. A nechci mít v ruce svůj konte flat TNT, udláme z toho zemi, země je placata. A... to nic neudlalo. Dobře, mining TNT bude dost pravděpodobně asi minovat, nebo já nevím, prostě asi bude těžit dolů prostě do země, nevím. Ha, no to dělá tohle, co udělá Rake? Jo. Farmářskou půdu. Do Time TNT, myslím, že to bude něco asi s časem. Máme na tom takové fešné hodiny. Myslím, že to. Jo, takže dobro se vždycky změní na den nebo no. A víš, co by mě zajímalo? Co když udlám? Teďka to změním na slunce a pak znovu na déšť. Ne, obě bude bouřka, předpokládám, že se udlá. Nebo tady prostě jenom udeří blesk. Čeče! Crack TNT. Dobře, takže to dost pravděpodobně asi něco křechne. Něco jako. Také to rozdělí pro. To je dost zajímavý. Prostě ono to udlám takhle jako trh. Já jsem teda čekal, že to roztrhne teda celý svět, jo, ale jsem rád, že to roztrhne takhle kousek, protože aby to bylo tak jaksi. Wheat TNT! Krása. Sice to nemá s výdem nic společného, ale dalo to tady spoustu kytíček. Fakt TNT, což znamená nějaké faktové TNT, když něco se dozvíme. Bože, to mi chci říct, že to věci řekne nějaký jiný fakt. Ježíš, kámo, takže ono? Ty, co umíte anglicky, si to dokážete přeložit, já to nebudu překládat, protože moje angličtina is very bad right now, já někam variu po anglickýho. Safe TNT, co je safe TNT? Takže se to uloží.
Your game has been saved, thank you for... Takže jsem si právě uložila si hru, mám radost. Takže máme tady Wave TNT, to udla asi nějakou vlnu předpokládám, nebo já nevím, asi nějakou úplně normální vlnu to prostě udla. Ježiš, velká vlna tsunami, ježišku, jak... To udla takovou hezkou jako kostičku, co je Airborne TNT? Tak tohle, tohle vypadá moc hezky. Šo je to bouchlo, ale vypadalo to moc hezky. Jail TNT, udělá nám to asi vězení, ok? Takže tam všichni, co kradete pitička v bufetu, tak tam... Chci mi říct, že mi zavřeli do vězení. Teleportation TNT, dobře, že to mě asi někam teleportuje, nebo já nevím, asi, nevím. Neportujte mě, prosím vás, jsem se mnou moje kamarády furt. Warp TNT! Dobře, že to po mě bude zase něco teleportovat, doufám, že to nebude zase teleportovat tamhle ty hňupy. Ale myslím si, že jsem právě tak jako 25 000 bloků někde úplně v píči. Zkusíme to použít. Kam je to teleportuje tentokrát? Do lesa. Hned si zpátky! Atomic Diamond TNT. No, počkej, počkej, hned se mnou. Ne, počkej, no, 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 počkej, jdeme pryč, jdeme pryč. Typy. Myslím si, že je na čase použít Warp TNT. Proč se tyto Warp TNT neobjevil dřív? Dobre, dáme tady další ty. Ne, počkej, to je to samý, ne! Takže znova Warp TNT, prosím vás. Takže máme tady Atomic Lava TNT. Dobře, takže to odpálíme. To udělá úplně to samý s lávou, že jo? To já možná ani nechci vědět. Oh! Black Hole TNT. Dobře, zkusíme jedno z těch dvou TNTček, ok? Dobře, exploze je hotová momentálně za 70%. Tak jako od toho, jo, ale já myslím si, že se k tomu přiblíží, tak ono to pojede rychleji. Ne, nepojede, jedeme pryč. Jedeme pryč, jedeme pryč. Dobře, 86, kámo, tak to bude velký jak kokot. Oh my god, kokos! Tahle ta díra je poměrně dost veliká. Si myslím, že tímhle tím bychom mohli tohleto video skončit. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Jestli ano, určitě hoďte like. Já se budu těšit u dalšího videa. Čau!